australského Sydney jsem přiletěl zhruba před 12 lety, hlavně se naučit anglicky. Dneska vím, že už tady chci zůstat, mám tady přítelkyni, zázemí a velmi zajímavou práci. Starám se o nejnebezpečnější mentálně postižený v Sydney. Osobně znám 28 nejnebezpečnějších bláznů. Začátky tady byly dost těžký, zvlášť když člověk neumí vůbec anglicky. Takže jsem naštěstí za nějakou dobu dostal práci v hospodě jako myčka nádobí. Až zhruba po dvou letech můj kamarád Radovan dostal velmi zajímavou nabídku pracovat pro government s mentálně postiženými, ale velmi nebezpečnými zločinci, schizofreniky. Na začátku jsem těžko scháněl práci, potom se mi naskytla dobrá příležitost dělat dobře placenou práci. Po chvíli jsem ale pochopil, proč tuhle práci nechce nikdo dělat, protože rvačky, hádky a sebevraždy tam byly na denním pořádku. Abych vám trochu popsal, jak vypadá moje práce, jsou to domy, byty, baráky uprostřed ulice, kde ani sousedi netuší, kdo je jejich soused, kdo bydlí uvnitř. Samozřejmě do té doby, než se začne objevat policie, každý týden, záchranka a tak dále. Na mojí první šichtě klient přišel s páskem, přeskou, mířil na mě a chtěl po mně cigaretu. Jinak, že mě praští, no, ale tak jsem mu vysvětlil, že vlastně nekouřím, takže se nad tím zamyslel a v ten moment jsem měl čas odejít do kanceláře, kde jsem mu řekl, že možná nějaký cigarety budou. No a to bylo, těchto příhod bylo spoustu, takže jsem se rozhodl, že tuhle práci po roce a půl přestanu dělat. Někdy je ta práce opravdu těžká. Představte si, že za váma přijde klient nebo klientka, vyhrne si takhle rukáv a rozřízne si ruku. Samozřejmě krev je všude a zeptá se vás, co budete dělat. A na druhou stranu, když vám někdo nabídne zhruba $50 za hodinu v neděli a potenciálně možnost zůstat v Austrálii navždy díky tomu, že byste mohli mít občanství. Můj pracovní den vypadá zhruba tak, že když přijdu ráno do práce, musím se samozřejmě přečíst reporty, co se stalo den předtím. Potom se musím víceméně zeptat klientů, jak se cítěj a podívat se, co je v plánu. Na základě toho vlastně pokračuje můj pracovní den. Buď s nima zajedu do práce, když mají práci, když ne, tak se snažím s nimi dělat nějakou aktivitu. Samozřejmě součástí práce je to ukázat jim, že je normální chodit do hospody, takže pravidelně chodíme s klienty jednou za 14 dní do hospody na jedno, dvě piva, záleží, jak mají medikace. Já samozřejmě pít nemůžu, ale na druhou stranu je to sranda napsat kamarádům, právě jsem v hospodě za státní peníze. Někteří z mých šťastnějších kolegů se dostali s nima i do bordelu, protože samozřejmě i tyto lidé potřebují se někde uvolnit. I přes všechny tyto pozitiva, jako jsou peníze a dobrý pocit, že dělám nějakou zajímavou práci, jsem se rozhodl tuto práci víceméně ukončit po 8 letech. Důvodem je nedávný incident, kdy klient málem víceméně probodnul mýho kolegu. Začalo to v podstatě nevinně, připravil jsem klientovi večeři a on si tam všimnul takhle dlouhýho nože, který popadnul, otočil se na mě a oznámil mi, že jde probodnout kolegu. Složit na zem a mezi tím si skoro, on díky tomu, že nechtěl pustit ten nůž, uříz skoro všechny prsty. Vyšetřování vyplnilo, že já jsem udělal všecko, co jsem mohl, ale i tak jsem si uvědomil, že tam se může stát cokoliv a že už jsem, myslím, svůj díl pro Austrálii udělal. Já si Mirko spoznala, už když této nebezpečné práci pracoval. To, či se vrátí zdravý a v pořádku, bylo součástí nášho života. Proto jsem rada, že se rozhodl změnit práci. Nekončím s ním úplně, rozhodl jsem se momentálně pracovat s mentálně postiženými dětmi. S dětma to samozřejmě není nebezpečný, ale na druhou stranu já cítím, že jsem schopný někomu dalšímu pomoct a to je moje největší motivace.